různých zdrojů, tak se můžeme dočíst, že tu mozkovou aktivitu můžeme stimulovat, podporovat například stravou, životosprávou nebo takovým neurotréninkem. Je něco, co je z těchto typů stimulace vyloženě stěžejní pro to správné fungování, nebo máte nějaký tip, který byste nám dala? Jak jsem řekla na začátku, mozek nemá rád stereotypy a nemá rád chronický stres, který se opakuje a který vlastně nelze vyřešit. Takový ten akutní, rychlý stres, kdy vlastně my dokážeme těmi rychlými obrannými mechanismy nastartovat to, abychom řešili situaci, tak to je pro mozek zdravé, to je takový ten zdravý stres, ale ten chronický, který trvá dlouhou dobu a který nemá žádné východisko nebo věci, které se neustále opakují, tak ty už pro mozek jsou spíše škodlivé než zdravé a je dobré střídat ty aktivity, co nejvíce se učit novým věcem. Učit se novým věcem ve stylu přemýšlení i pohybové aktivity, skloubit pohybovou aktivitu s učením. A ono se říká, že učení bolí a právě tím, že bolí, tak se učíte stále něco nového a stále ten mozek se něčemu novému učí a zůstává mladý, nestárne, neatrofuje a vytvářejí se i nové spoje. Zjistilo se, že i v průběhu života se mohou vytvářet nové nervová spojení, že to není tak, že mozek jenom odumírá, ale může se i stimulovat k tomu, aby byl dlouho mladý a zdravý. Já celkem sympatizuji se zdravou životní životosprávou, zdravým životním stylem, hodně pobytem v přírodě a mám ráda i přírodní látky. Moc nesympatizuji s nějakou chemií, takže jako lecitin určitě funguje výborně, nebo ginkgo biloba a jiné takové preparáty, které mozku vyloženě dělají dobře. A pak ten chronický stres nebo špatné stereotypy, které člověk si navykl, sedavý způsob zaměstnání a dlouhodobý stres a přetěžování spíše tomu mozku ubližují. Takže z toho vyplývá, že lze pořád posouvat ty limity toho našeho mozku. Člověk by se měl učit do pozdního věku a mě inspirovala před 5 lety k tomu, abych se začala učit hrát na klavír zpráva. Někde jsem to četla v nějakém časopise, že 90letá paní si splnila svůj sen, koupila si klavír a začala se učit na klavír. To byl vždycky můj sen, učit se hrát na klavír, ale za studií nebyl čas, potom, když jsem začala pracovat, nebyl čas a pak zhruba před 5 lety jsem si řekla, ale jako čas je vždycky, čas se musí prostě najít, pokud člověk má tu prioritu se naučit, tak může začít v 90 letech tančit, může si objednat kurzy tančení, tai chi, čehokoliv, jako s čímkoliv se dá začít v jakémkoliv věku. Jakým způsobem jde třeba motivovat nebo nakopnout nějakého člověka, který si připadá jako úplně jako fyzikální analfabet a úplně má z toho přirozený respekt? A je možné, jak třeba byste motivoval mě? Tak víte, my nevíme, co v nás je, dokud se nedostaneme do té situace, která to nějak vyjeví. Tak zkusil bych vás konfrontovat se situací, jaké pocity máte, když třeba procházíte školou, kde se učí fyzika. Jestli dostanete vyrážku, tak to znamená, že tam je nějaká reakce, která možná není úplně příjemná. Kdybyste nedostala vyrážku třeba tím, že bychom se bavili o fyzice, tak bych vás třeba někdy vzal do laboratoře, kde se dělají zajímavé věci. A kdybyste ani tam nebyla úplně nekomfortu, tak bych vám řekl, tak zkusme přijít nějakým věcem na kloub. A kdyby vás to začalo bavit, přicházet věci na kloub, tak by to možná pro vás byla dobrá volba sednout si a odpracovat si to, protože naučit se vyslovíčka, naučit se těch pár vztahů, tak abyste potom mohla mezi nimi hledat ty vztahy. To je těžká práce, to není vůbec jednoduché. To, já říkám svým studentům, víte, jestliže 90% vaší aktivity a vašich schopností spotřebujete na to, abyste otevřeli tu knihu, tak těch zbývajících 10% nestačí na to, abyste studovali. Ale jestli je to obráceně, že vám nedělá problémy listovat knížkama, listovat stránkama v knížce, tak potom ta vaše schopnost, těch 100% nebo 99% těch schopností na to, abyste pochopili, co je tam napsané, to je dobře. A jestli ještě navíc tam najdete zálibu, aby vás to bavilo, abyste si říkali, jo, to bylo dobrý, a druhý den si se podívám tam, kde jsem skončil, tak potom jste na dobré cestě. Ale pokud by to mělo být tak, že to je doba kamená a jedna stránka, jeden šutr,
převracení, tak to nemá cenu. Ale to poznáte, jestli vás trošku osloví, to poznáte. Mm-hmm. A my se snažíme popularizovat tu fyziku. My děláme třeba dny elektronové mikroskopie, protože možná to moc není známe, ale každý třetí mikroskop, elektronový mikroskop, což je vysoce high-tech zařízení, prodaný na světě, pochází z Brna. Mm-hmm. Viděla jste to, kolegyně? Vůbec. A já si vlastně jsem měla tu čest být na x tvých zápasech a mám v živé paměti jeden z Bobby centra, ten byl shodou okolností na moje narozeniny, tak si to pamatuju moc dobře. A vím, že ty jsi tam byl vlastně, že ten celý večer tak vlastně směřoval k tomu, že bude tvůj zápas, měl jsi tam obrovskou fanouškovskou podporu. A jak jako takováhle atmosféra působí na člověka? Tak to Brno zápasy v Brně byl pro mě vždycky nejvíc, protože to je moje rodné město a tady ty fanoušci byly úplně jako skvělý vždycky. A konkrétně v tom Bobby centru vždycky to mě dělal můj bývalý manažer zápas a měl jsem tam tuším titulový zápas, Bobby několikrát jsem zápasil, a nevím, který konkrétně myslíš, ale ta atmosféra, když člověk těch schodek do toho ringu, je to úplně jako brutální, jo, fakt. A to Brno, ta atmosféra, ta ještěný kamarček, vidíš ještěný kamarády, všichni se známí, ty kluky, co tě podporujou, jo. Je to nádherného, no. No a co se týče těch kamarádů, těch třeba svěřenců, tak ty tady trénuješ, máš tady teďka v současnosti nějaký naděje, který třeba do budoucna by... Mám, gym mám jako hodně malej, ale zápasníků tady mám jako fakt poměrně dost, tuším kolem 10 kluků, kteří jsou schopni už dneska zápasit i na gala večerech. A jako bych třeba vyzdvihl, tak z těch známějších, třeba Matěj Peňáz, který mě pár let, nebo tuším druhým rokem je trénou mě, a ten je v Glory, a příští měsíc, jsem byl respektive 2. října, má zápas v Amsterdamu, turnaj, a když vyhraje, tak od True Glory. Jo, to se nám povedlo taková věc, takže ten je teďka přípravě, pak tady mám Honzu Bajtaše, další mladý kluky, který prostě postupně rostou. A myslím si, že na to, jak jsme mali gym, tak máme základnu celkem dobrou, tak uvidíme. No. Tak to budeme moc držet palce. Děkujeme. Máš nějaký cíl, kterýmu v nějaké nejbližší době třeba kam tak? Já to říkám vždycky, můj cíl byl vlastně se přehoupnout z toho, že nemusím dělat ten YouTube, vlastně, abych začal dělat hudbu, abych se vlastně do toho dokopal, protože byl to obrovský krok. Pár lidí přede mnou to zkoušelo, že vlastně točili videa a potom si řekli, hele, udělám písničku, udělali jednu, dvě písničky, dejme tomu, že se jim to vždycky povedlo, že měli tam na tom čísla, ale pak na dalších už vlastně ty views neměli. S tím, že já jsem to tak vysledoval, viděl jsem ty přede mnou, říkám, tak tohle je potřeba udělat jinak, takže pokud chci dělat hudbu, musím se prostě asi vzdát toho YouTube celkově, takže jsem říkal, hodil jsem all in, prostě natočil jsem dvě věci, ty se chytly a pak díky bohu nějakým zázrakem se mě povedly i další, zjistil jsem, že teda dovedu asi psát víc písniček, které jsou nějak posluchatelní, které lidi budou bavit, a tak v tom pokračuju do teďka. No. No a dal bys třeba nějaký doporučení začínajícím raperům, hudebníkům? Určitě nedělat věci na YouTube, jako jsem dělal já. Špatně se toho potom zbavuje do budoucnosti. Ale jinak asi jako počkat na tu správnou dobu. Já jsem snil o hudbě od nějakých 13, dejme tomu, že bych to jednou chtěl dělat. Věděl jsem, že jednou nějakou tu písničku vydám a buď to bude dobrý nebo ne. S tím, že asi to načasování je takovým klíčem, no. Takže počkat si do nějakých 18, prostě aspoň jak ten člověk v té hlavě něco má. Ať ho napadají fajn témata a ať napíše prostě x věcí, než to bude dobrý, než jako napsat první věc a rovnou s tím naklusat do studia a doufat, že se to bude líbit, protože většinou na první pokus to nikdo, prostě neznám nikoho takového, komu by se to povedlo. Takže asi si to dobře načasovat a dát tomu nějakou přidanou hodnotu. Nechytat se trendů, ale dělat to po svém. Co se týče toho, jestli považuješ ten bike trial, je teda ve výsledku nebezpečný, když ten člověk umí ty věci odhadnout, umí nějakým způsobem odhadnout svoje limity a to, na co si může troufnout, asi ani není, ne? Já nevím, to je těžko říct, co je nebezpečné. Já myslím, že je nebezpečnější čumět na internet, než jezdit na kole. A možná je nebezpečnější hrát fotbal, než dělat ty nebezpečné věci. Jak jsem říkal, podle mě jde o to, ty věci dělat s rozumem a postupně zkoušet se ty hranice posouvat. Dobře mít občas nějaký chrániče. Teďka je samozřejmě taková ta doba, že rodiče nechtějí, aby děti se moc odřeli a aby spadly. Podle mě odřenina a pád je dobrá zkušenost, kdy vím, že jsem něco přehnal a že to musím udělat nějak líp a nebo do toho jít nějakým jiným přístupem.
Takže já si myslím, že bike trail nebo prostě to, co my hlavně děláme, to ježdění na horském kole, není nebezpečný, ale trochu. No a ty teďka zmínil ten internet a podobné věci. Ty svoje bikery vedeš jinak. Jakože se snažím, aby jezdil na kole místo byčů měl. Já si pořád myslím, že je lepší zážitek ten reálný, než ten, který na tom internetu. Samozřejmě ta doba je taková, že všichni chtějí mít více lajků a sledování. Tak to asi je a já se s tím asi úplně všechno jako dělat, ale pokud my ukážeme dětem, že na tom kole si můžou zažít něco, co je lepší než hra na telefonu, tak ten telefon odložej. A proto já říkám, že je potřeba ukázat ten návod, jak se s tím kolem hrát a ukázat dětem, co na tom kole skvělý. A když maminky zakážou dětem dělat smyky a jezdit pozadním a dělat blbiny, tak od toho kola vemou to nejlepší a potom to kolo už je tak jako mlčící prostředek, který ty děti nebaví. Je to to samé, když těm dětem vyndáme z toho telefonu ten internet a ty hry, tak ona telefonovací s maminkou je taky moc nebaví, takže ten telefon za chvilku zahodí. Takže jestli chci, aby bylo kolo zábavný, musí tam být ten software s tím ten zábavný. Mm-hmm. No a řekl bys, že windsurfing je hlavně sport, anebo celkově pohled na život? Myslím, že je to aj. Ako šport je to dosť náročný, dalo by sa to prirovnávajú to k takej gymnastike na vode, ale je to aj štýl života určite. Myslím si, že ovplyvní to aj štýl života. A stane sa ti třeba, že i tady toho životního stylu máš třeba dosť a utečeš k inému sportu? No, tak ja kombinujem vlastne, ako v zimnú prípravu kombinujem veľa veci. Posilku, volejbal som hral, na bicykli, keď je teplejšie, už jazdím a rôzne také cviky kompenzačné, plávať chodím, behať chodím. Čiže ja sa snažím všetko robiť, ale gro stále ostáva ten windsurfing a aj keď už som mal také situácie, že už som sa mi nechcelo ísť ďalej, tak som to prekonal zatiaľ. Mm-hmm. No a jaký je to pocit pro človeka, ktorý proste sa stane tou osobností toho svetového hokeje? Tak človek si to, myslím, ani samozřejmě uvědomuji si, já si pamatuju na své první střídání nebo na první trénink na L a člověk vždycky jako dítě o tom snil nebo měl to jakoby sen, že měl ty hvězdy se na L a najednou s nima byl na ledě, mohl se s nima pokecat, takže člověk to bral takový to wow a myslím si, že až teďka zpětně, když se tím jako vším porozhlednu zpátky, tak tím jsem si prošel v životě nebo to, co jsem zažil, kolik lidí jsem potkal, jsem měl strašný štěstí v životě a samozřejmě plno věcí bych udělal jinak, ale to si myslím, že s tím, jak člověk stárne, tak tím mají jako moudří, takže tak, no. A teď se zeptám jako absolutní neznalec. Vím, že jsou různé kategorie, co se týče toho sportu. A jaký je tam třeba rozdíl mezi těma motorkama? V které kategorii seš třeba ty? Tak rozdíl mezi těma určitýma kategoriema je určitě v obsahu motoru, se dělí, že mají vlastně, každá akubatora má tolik a tolik koní. Já jsem v té prostřední, dá se to tak říct, do těch 600 kubických centimetrů a přede mnou je už jenom ta nejvyšší, ta do 1000, kam mě teda spoustu lidí už chcou nalákat, ale ještě bych se chtěl udržet aspoň rok tady v té a uvidíme, co bude příští rok hlavně a ten nadcházející, takže. Dobře. A teďka otázka, která mě hrozně zajímá. Když jste na těch stupincích vítězů a boucháte to šampaňský, kdy zbouchnul svoje první? To první šampaňský. Nám vždycky dávali, nevím, nám dá vždycky vodu, myslím, nebo když už tak nic, protože jsme byli nezletilí, takže my jsme se dívali jenom na ty dospělí, jak se tam bouchají ty šampaňský. Takže první šampaňský jsem si bouchl v 18 letech, to nevím, kde to bylo ani, už to je 2 roky zpátky. Ale pamatuju si, že vždycky tatínci kupovali takový ty pro děti, ty sladký šampaňský a vždycky nám to tam dávali dodatečně, tak to jsme se tak šplíchali jako ze srandy po závodech, ale první jako šampaňský doopravdy jsem si bouchl v 18 až ne. Kdy byl nějaký první moment, který byl takový intenzivní, kdy byl nějaký první úspěch, který jste tak víc prožívali? Tak ono, těch úspěchů dílčích bylo více. Když ta firma vlastně se budovala, tak jsme byli 4. Mm-hmm. Jo, tak
tak byly tam vlastně naše babičky a nebo maminky, tvoje babička a můj dobrý kamarád a byli jsme čtyři. A společně jsme se samozřejmě radovali z každého dílčího úspěchu, společně jsme prožívali, když se nám nedařilo. Ze začátku toho, kdy se nám nedařilo, bylo více. A v podstatě bojovali jsme měsíc po měsíci, vždycky jsme tak trošičku tu firmu dostali nad vodu a zase přišla nějaká restrikce, museli se předělávat etikety, nějaká legislativní změna, tak zase nás to srazilo, zase jsme se hrabali a pak přišel takovej pro nás zlomový moment v tom, kdy nás oslovila švýcarská firma a vybrala si nás a padli jsme si do oka a začali jsme pro ně vyrábět a najednou bylo všechno snažší, takže měli jsme dost finančních prostředků pro to, aby jsme začali pracovat na designu vlastních produktů, aby jsme měli hezký katalog a pak už to bylo taková veselější práce. No, ten kolektiv se nám začal rozrůstat až do dnešních skoro 50 kolegů v práci a takže pak už to bylo spoustu jako dílčích radostí samozřejmě. Taková obrovská kolektivní radost, tak bylo ocenění v loňském roce, no, když jsme získali vlastně cenu veřejnosti pro rodinnou firmu roku a druhé místo rodinná firma roku odborné veřejnosti. Ostatně byla v sálu přítomna a slzela společně s námi, takže to bylo skvělý. No a mně osobně přijde, že se tenisti dělí na dvě skupiny. Na ty, kteří předvádí to nejlepší na tréninzích a na ty, kteří si to nejlepší schovávají na ty zápasy. Kam se řadíš ty? Přesně jak říkáš, jsou dvě skupiny a já jsem od malička spíš ten zápasový typ, že vlastně na tréninku si připravuji něco, co pak předvedu na tom zápase a od malička mě bavilo sbírat ty poháry a ty ocenění, takže určitě se řadím spíš mezi ty zápasové, ale k tomu zápasu patří i ty tréninky, takže je důležité i to trénování. Mm-hmm. Máš teď nějaký cíle, co se týče blízké doby? Tak největší můj cíl je dostat se co nejvýše na žebříčku VTA a asi takový největší můj sen je dostat se do top 200 v co nejbližší době, ale teďka v momentální situaci je takový největší cíl mít silnou hlavu a vůli a pořád se držet. Tak o tom nepochybuji.